Ahoj středoškoláci. Nevíte, na jakou vysokou se přihlásit? Vyberte si VŠHT. A přihlašte se na obor chemie. Do dneška mám z oboru chemie deprese. Nechci o tom mluvit. Hrůza. Haha. Nechoďte sem. Help me. Studium oboru chemie vám otevře mnoho dveří. Bude vás to stát pouze veškerý volný čas a sociální život. Funguje to asi takhle. Zapomeňte na trávení času s kamarády, připravte se na 40 hodin přednášek a cvičení týdně. Na oboru chemie potkáte spoustu autistů, teda lidí jako jste vy. Tak na co tady ještě čekáte? Pokud zavoláte i hned a podáte si přihlášku nyní, dostanete spoustu bonusů úplně zdarma. A to se vyplatí. Varování. Studium oboru chemie může způsobit ztrátu sociálního života, sebevražedné myšlenky a deprese. VŠHT neručí za jakoukoliv fyzickou či psychickou újmu způsobenou studiem oboru chemie.